Joga carta em nuvem. Nós observamos. Eu. Eu tinha mesmo mato, eu tinha medo de acalmar mesmo. Vy jste kolegiální, ty vole. Tak zahoukám, ne? Jdi se kolem mě? Tak hu, brzděte. Dagu? Ano? Nevíš označení toho zila? Jaký to je? To netuším. Nevíš. Takže tady je zil 130-131, zil 44-21. Jedem. Tak jde, Dagu. Je ta žalba blíž. To nevím. To mi líbí tady. Se mi líbí tady ta sklopka. Tak koukám na televizu, na stream, docela bourám. Ale 150, 60. Tak to bylo dobrý jadu teda. Co děláš? Koukám jsem na něj obrácenou kamerou. Aha. A já nevěděl, jestli odbočuješ nebo ne. Já jsem si říkal, bude odbočovat nebo ne? My tunka nás zavřené. Jo. Památnej strom vlevo. Tam byl oče trhem. Jo? No, to je to poznal tam podle toho kamenu. No a ten tady má ten pěkný ten. Pěkný double, vole. Kdo? To je ten nejdelší návěs a zatím je připojený zatím je připojený ještě vlek dvou osej. Jo, jak to dojde tak tu zakázku a jsem vstal první, ty vel. No, teď tě budu muset asi vyhodit, mám reputaci, vole. Že, já teď mám reputaci největších lentů, vole.
Ale jinak drachoru, super. Já jsem dobře, snad jo. Tak nevykládáš jinde. No, nevykládám. Já nevím, Dagu, kde seš? Jsi už valím ze servisu, ne? Ze servisu. A to jsem si nadělil 95, vole. Fix, ne? Nejde mu to. Nefunguje mi. Jak to? Nevím. Z kterého servisu? Los Angeles. Takže jedeš asi jinudy než původní trasy. Já mám danou navigaci do toho Carlsbadu, takže. A teď ještě vykládáš v tom, ne? Tucsonu. Ty vedi, ten je až za 500 mil, ten je až za Carlsbadem daleko. Počkej, ty, kam já jsem ti to nadiktoval? No, Carlsbad. Ten no, ještě dále skládáš, Tucson. Tam skládáš ty, ne? No. To je tady dole na mapě. Ten je tady, u nosu. Teď jsem v Carlsbadu. Tak počkej, já budu se zastavit. Podívat se na mapu. Teď jsem v Carlsbadu. A já jsem nad ním, na tý 15. Carlsbad půl míle. No jo, koukám, oni jsou tady dva. Aha. Vy jste jeli do Carlsbadu, oba? Já jsem na tý 15, ten Carlsbad je na 500, ne? No já jsem na tý 15 taky, no. Jo, tak jde za mnou. Já jsem v Carlsbadu na 5. No, tak to projed na San Diego a sejdem se na osmičce. Tam je ta mítná, nebo co to je? Váha. Jo, já jenom to smazal. Smazal tu různý bot a jedu dál. Ty vole, se musí napsat brigádu. Da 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 Já čekám na tý váze. Musíte nastavit tu brigádu. Da. Já jsem si právě říkal, tyjo, který Carlsbad on myslí, tyjo. Jak to, že je blíž. Ne, já vzal první po ruce. Víš možná proč? No. Nevím, jestli si pamatuješ, ale že nemám Mexiko, že jo? No. No, já už ho mám. Jo, takhle. Ty jsi to přes Steam koupil, nebo co? No, přes stránky. Jo. A už ho máš i v mapě, jo? Ty vole, tak...
Jestli Poky nepojede dál, jedem do Mexika. No určitě, já chci, abys mě tam provezl. Povozil. Uděláme přednášku. A podíváme se vpravo. Podíváme se vlevo. Tady stojí prostata. A v ten vidíme hovno. A kde jsou ty tajné silnice, to ti neřeknu, a to si najdeš sám. Hajdle. To slyším aj od sebe. To je hukot, ty velký klaxony. Já to mám i v ETS-kách, singlu tady to. Ale ne, že my to slyšíme i od tebe, víš? Sebe. No. Já mám tak krásný žaluzie. Přijeli jantaři, za 4 minuty to měli namontovaně a šli do píče. Dal jsem jim tisícovku a šli. A co s nima je? Ne, dávali mi žaluzie, já jsem si objednal. Jo. Když tady svítí sluníčko, tak od rána do večera, tyhle, to se tady nedá. Za litr moje... žalusky, to je pěkný. A ty moje závěsy ze 68. tyhle, ty už... Tam máš tě prusil po Němcích, ty vole. To bude bolet, ty vole, tohle. Ty král, to bude... Co skáčeš? Ta tráva s těma obrůvníkama tam byla navíc trošku. Tak trošku jsem tě stihl zabrat. Jak jsi doskákal. Nic, tak jedem asi. Žvalte. Musím najít jedničku. Jsem teďka byl ze servisu, už jsem měl dlouho moc ten obrázek toho tady Češi, dívej vole, co mu musel začervenit zase, vole. Tady chlostomé do 180 taky, jo, na tom kilometru. No, musím. Mě vadí ten tempomat, že není vidět na té palubce, tyhle, zatázka a stará. Že musíš vybrat takovou palubku, kde je vidět. Tady od toho moc na výběr není, ne? No, v některých autech ale je. Jo. Tak já nevím, ten profil není můj, vy, Míšáku. Koze, usměv. Jo, tak ten je v továrně, jo. Počkej, co? Jo, počkej, ty máš ode mě profil. Aha. Jo, proto jsi za 2 dny vodil celou mapu, projel. Ne, to jsem měl single, když to vyšlo tenkrát. Jo. Tady mám kolik, 53%? Jsem to jezdil jenom jednu a potom s váma teďko, no. El Canto. Tento. Takže kuci, já to valím, jo, teda, ten na ty. Tam 140. Kdo pak je tu s náma, nemluví Štěpánek? To je nepříjemná tato zatáčka, jo. No, dík teda, Já jsem ti to chtěl stojím, říct. Stojím. No, já vím. Radši skočím tam do kabiny. Tam mi náčí jako svině. Myšáku, jít vlevo. Musel jsem, když on tam stojí. Jsem záležu stojím. Ta je z obou stran hodně hnusná. Jo, 24%. Jo, jinak my valíme, vole. Co nějak zase. Praveno. No. Já právě jak jsem si byl odskočit, tak že jak jsem tady dožvejkal tu bagetku, jak jsem to zakoupil a aktivoval. Stáhnu. Už jsem se portoval za váma. To jo. No a ještě mnohem lepší je to v singlu. Proč? S tou dopravou? Protože je
tou dopravou, no, protože v tom singlu je udělaná spousta omezení, spousta dopravních nehod. Takový, no. Cože? Když tam je v nastavení hry, tam nastavíš tu, no ne, tu bouračky a to. No, no, no. Aha. To by mělo nějaký studi. Ale ne, s velkýma očima. Tak je ty, já už jedu za váma, pocit, tady mám. Ale ještě to furt fakt, že v tom muťáku, jak na ETSkách nebo i ATSkách, je ta grafika rozmázlejší? Já nevím, proč. Možná trošku, jo. Určitě ten muťák oproti tomu singlu takový chudej. Jednu dobu to tak bylo, že jo? A kvůli slabším strojům některých no. Uživatelů. Kampak. To se kochá, Mando. Zaprasit. Nemám naftu. To by toho nebylo, ale. Já mám na 1000 km, za 40 litrů. No já jsem ještě dneska netankoval, ne? Nebo už jo? Já už dvakrát. Benzínka. Mám půlku. Já to dovedu. A dobře, když tak já půjdem. Tyjo. No, Myšáko. Blokuje, tyjo. Já jsem musel brzdit. To nebo přeskočit? Ne. Jsi mě ukecal teda? Žíža volá 700 litrů, ty vole. Taky skoro. Já to mám hned, ty vole. Já jdu tady pod zatáčku si to opravit. Z těch 25%, vole. Ty vole, další pět, vole. Tady se to nedá najet na tu dálnici zpátky, dá, ne? Nebo nedá? S Kinder kamionem jsem se netrefil. Já myslím, že dá, ne? Mně to furt točí zpátky. No. Nevím, už ukázat dopředu. Se musíme vrátit, ne? Doprava. Tak jo. Jo, ale mi to vrací po městě, aha. Mě zatáhne zpátky okolo benzínky. No. Já jsem si, že se to dá projet zpátky tam a nahoru. Tak se projem. Asi ne. Jste na dálnici? Já jdem za tebou. Jsem za tebou. Aha. Jsi tam dělali kolečko. To vypadá, jo, tady je most. Myslím, že se vrátíš tady, no, to je moc dolů, no. Tady to nejde.
jdeš, Poky? Jo, tak on svízu, jo. Ježiš, my už jsme pryč. Já vím, no tak sám dělat. To jde pomalu. Má 8, ty máš kolik tun? Já mám 18. Jo, máš 8 tunů víc. To je 95, teda. A už bytě, no? Už vidím zelená cestka. Už mi to jde, chce. Taky se snažíme. Ale, Filip Urnocík mě požádal, abych mu dal na stránku, jestli mi to líbí. Hele, Vlak. Mhm. Hezký. Vemte fé. Amerika. Jak jí slyšíš, to je skoro vůbec, veď? No, ale někde jsem jel dneska a slyšel jsem nějaký... No a když tam přidáš ten mod, tak to je mazec, vole. To slyšíš ty stíhačky, to práškovací letadla, vole, všechno. Všechno. Spočítal zuby. Proč jsem jel, vole? Tak tady kličkuje mezi pruhama, tyjo. Tyve, takhle jsem si jednou kličkoval, jednou pecka, vole. Mezi těma stromama byl šutr, tyjo. Tyve, tady je taky pěknej, ty vole. A vůbec nevidím. Takže jsme jeli s Chozem a... Jak se kutálí ty suchý ty přes tu silnici, ne? No. Tak Choze, tyvo, já se tomu vyjenu. A vzal to ke krajnici a tam byl balvan, tyvo. A měl to 100, vole. Jsem taky koukal, říkám, tyvo, tak to tady za kryter, tyvo, běhá po stranu, tyvo. No první moment se lekneš, že jo? No. Tak předvěd nějaký kravinky. Já to risknu. Prásk. Ale jedu, jo? No vidím. Jako přijde. Já jsem si ho prohlížel, jestli náhodou není pěkná blondýna. Ty, co oni tam dělají? Lak.
Já jsem vypnul motor místo toho blinkru. Aha, pan si dává blinkr a zasíná motor. Ty vole, já jsem dal blinkr doprava, že se zařadím před něj a vypnul jsem motor, vole. Zase. Jak je, moc? Ještě, že funguje fix. Ty vole. Já nemám nic, já jsem to vyvál dobře, ale... Já jsem musel předělat na ty, jako potom mám v ETS-kách, vole. Tak kluci, to je sláva. Už se rozjíždím. Ty vole. Pic! To už jsem byl nalepenej, kam... No. Že se rozjedeš a on to zastaví. Přesně, já jsem chtěl dát doprava a podíval jsem se do zrcátka a tu ráno jsem zjistil, že stojím. Bacha, před náma Indra, jo? Pomínem, vole. Pomínu vlevo, Indra vepředu. Vidíš ragu? Ale kroužej, vole. No. Ale pomínu, to utočím. To na průzkumu, ty vole. To je sekle, ten tam kouká, jak se opadla nějaká nahoře des. Teď jej ve vrtulníku, ty vole, kontrolujou konvoj, jo. Kde je to Miša? Mišák, pravoval. Nevím, jak je to možný, ale havaroval. Počkej, přibrzdi, já tady tam se střelím helikopteru. Pindřich, vole. Mě tady stojí jakýsi žlutej, co to bylo, podval nebo co? V rychlým pruhu. No, to je návěs na omezení provozu. Jo, no. No, a ten se i tahá. Jo. I v nákladech. V tom DLCčku. Takže se tam budou nový náklady, jo? No. No. To je návěs jako hovado, tyhle má to snad tunu, vole. Kde to má? Tunu. Ten to tam myslím ne dvě tuny, já jsem to doupinul, jo. Ne, to je takový speciální návěs, vykouslej. A už je za náma, je? Já to si spletu asi. No, já nakoukám. Teď ne. Zas mám zúžení, vy si tam projídíte. Ujú. Ty člove. Ujú. Pěkně. Tak to bylo hezký, ty jo. Kdybych zkusil? No, radši ne. Teďka se nemůžu fixovat. Doprava pojedeme. Jo, jo. No, tak teď už vůbec to nebudu zkoušet. Super, ptali. Ty vole, teď se nemůže kam jít. Tam? Je to tahne rovně? Pojď nahoru, pojď nahoru, to je skok, vole. Aaaaaau! Ty vole, co mi to tady děláš? Pojď nahoru, to je skok. Vole, si musím měnit trenky, vole. Tady je truckstop, to je jedno z DLCček, jedno z toho. Jeden z achievementů, že musíš objevit asi 23 truckstopů. Jdu do hory. Ještě to?
200. Ty šli na hamburgera, ne? Hele, kluci, víte, že ten Petr Hubel umřel? Kdo? Kdo? Ten Petr Hubel. Nevím, kdo to je. Já jsem měl zase minulou válku s MKDB, jak pro něj jeli ten konvoj. Jak měl tu rakovinu. Jo, něco si vzal. Už ty. 24 let, kluk, ty vole, no. Tak to jsem četl jeho příběh, ale se tam mi to vzal, jako. Ani v Peru mu bohužel nedokázali to. Topic. Kurňa. To je někdo už jí, ne? Já žádu. Já tady. Červená. Ty vás jsem to přejel. Jdu druhou stranou. A mně se zdá, že to byl Čech dokonce. Nevím. V každém případě jsem mu to tam poslal. Chudákovi. Počkej, já nevím, za kým jedu teď. Asi za tebou, ty riziko, že jsi to přejel. Jdeš za mnou, já jdu tady vyložit. Já jsem se, že jdu zatím, za pokyn. Nevím. Ty jo? Tu je 480 metrů. A kde se to škáda? Hráli jsme kličkové, nevím. A tady ty vlaky nějak nejezdí teda přes ty... Ne, moc ne. To musím jako opět tady celý. Já parkuju v nějakém hangáru a to vidím prvně. Je mě ujel tahač, jo. Jo, to se mi nějaký někdy stává. Je na zpátečku, jestli jezdí. Ne, já zastavím a on začne couvat najednou. To jsem, no, ale dneska jsem myslel, že jsem zastavil za dagem, asi já nevím, 10 metrů. Koukal jsem do telefonu, pak koukám a stál jsem hned za dagem. Že jsem to zapít. Jo, nechci parkovat v hangáru, já se bojím. Jen čulím, jak tady sedí na těch paletách. Aha. Kam ty to vezeš, Mišáku? Na rozbat. Tadyhle dolů, jasně. Výška nákladů. Výška... Spania přijela. No a tu tak nějaký. To je těžké. Tady nemusím nikam odjíždět. Co bereš? Albuquerque tady odtaď. Ale co? Albuquerque. Jo.
pro mě neznámý, víš? A co pojedem první? To tvoje. Jo. Já jedu jakoby do prostředka. Mhm. Že tam nevejdu po ten návěs? Check speed. Je tady... No, to byl nějaký check tady. To je zajímavé, že mě to u něho ukazuje 3800 metrů. Až tak daleko. Jo, no. Mě to nejvíc ukazovalo asi 5000. Kolik vezeš? No, ani nevím. 17. Tak to máme stejný. 18. Tak mám jet, nebo co jedeš? Jeď ty. Už natáčím, pojedu druhý. Já to parkuju v servisu. Dobrou, ahoj. No, ten druhý. No, tak mě dožené, Miša taky. To vůbec to nejezdí, teda. Nejezdil se už. Já. Začíná mě to aj bavit. Zase. Dobrou mláčku. Tak 10 tisíc máme na to, je, tak. Tak jasně. Tak to se počítá do toho a i do toho. No. Já jsem to jednu dobu jezdil. V singlu jsem měl nějakou mapu. Jestli ne, dokonce jsem neměl Mario. Pánové, nic, já jdu spát. Dobrou noc. Ahoj. Užijte a víte, čau zatím. Tak jo. To je úplně mrtvý, ty vole. Veď. Co myslíš? Nikde, nikdo. Jo. To je prázdní silnice. Na jednu stranu dobře, na jednu stranu škoda. Jo, no. Koníky. Mm-hmm.
jsem to celkem rozhulákal teda. Hlavně nedávaj blinkra. Nedám. Já to nastavím. Ještě kousíček. Takhle. Teď. Ne. Teď jeden dolů. Dolů? Ne, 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 jak já, na kilometry, ne. Na míle, když skočím dolů. Teď mám nastavenou exterku v ATSK. Počkej, to nechápu. Tohle je maximální rychlost, přes kterou se nesmíš dostat v exterkách, v externí zakázce. Jo. Jinak ti to zapíše do rychlej. 81 mil v hodině. Jinak to je stovka? Co? Stovka je pomalý. Člověče, kolik to je? 130, myslím. 81 krát 1,6. Já tady mám předpoklad. Mně se zdá, že to je 130 v ATSK. 81 krát kolik? 1,6. 1,6. 129,6. 129, takže 130 km je strop. To je docela slušná rychlost na exterky, vole. To jo, no. Proto touhletou rychlostí fakt, když jezdíš, přijedeš, vemeš stejnou zakázku a mažeš, tak jsme jezdili v průměru okolo těch 1500-1500 mil za 55 minut. Vem si, že jezdíš rychlý zakázky v ETSku a jezdíš 120-130 taky, že jo? No. A tady je trošku problém aj udělat vyšší rychlost, ne? No, tady. Tady ta exterka zase není jakoby taková pomalá jako v tom ETSku. To vypadá, přitom furt jedeš 130. Tika. To je zajímavé, jak koukám na telefon, tyjo, včera, asi, nebo včera mě poslali soutučka, že mě na nynější SIM kartě nejede nejrychlejší internet, to LTEčko, a že si můžu někde vyměnit ta stovku. Teďka koukám, dneska víceméně celý den mám tady ten telefon položený na stole.
A nemám signál na autučku. Vůbec. Jak kdyby přestala fungovat nebo mě odpojit? Truck stop. Jdeš na tu benzínku, a? Ty, jak je prázdnej, ty vole. Jdeš v singlu, tak je to narvaný, vole. Jo? Co podělám do singlu někdy? Po dlouhé době. Ty, je úplně prázdný. Už nejíždíme, tu jsme přijeli hranice? Já vůbec nevím. A teď taky nevím, ale jiná krajina. To jsou možná tyhle, ty tady jsou hranice asi. Už jiná krajina mi připadne. Tohle je asi možná hranice, to vedle nás. Hranice do Ameriky. Kde nic tu nic, jo. Měla by být nějaká cedule, ne? Welcome to. No. Nové Mexiko. El Paso, no, už jsme v Mexiku, mluvím. Dle mýho. No, budeme u Las Cruces, no. Což je, musím naučit číst. Nahoře, truck stop. Vlajka tam vleje. Nějaký pták. Truč. Daničku, Daňo. A další. Las Cruces. Přijeli jsme hranice už tři tahoče. Docela pravost. Náhoda. A na to, že 11:15 našeho času. Určitě bude další mapa, vidíš to, ta dálnice, jak pokračuje dál, daleko dozadu. Tak mají tady prostoru dost? To mají. Kontinent, jakože v reálu Amerika je velká. Další tahač. Ježiš, ten měl ty kola úžasný. Ten byl hrozně zbarvený. Týždíme. To nevyberu, to nevyberu! Ty krávo! Klidu hrno ten tempomat, těch 81 tam mám. Kdo to deformoval? Hele, raketoplán. Kde? Jo, tady. Napravo. Víš, že všichni, já jsem takhle hnul, já jsem potřeba půl hodiny, ty jo, po kterejšku, potom konvoji.
Takže každopádně zítra jsem mám volno, takže Dagu proto pustíme, jo. Doladíme ty farmingy, já tam nahodím tu mapu. A dobrá. Doházíme tam ty mody. Ano, jasně. Já ráno budu vstávat takhle mocný, kolik je. No, to je v pohodě. Já se za chvíli telefon, na to dání fakt zabiju. Viděl jsi raketu? Je, ne, kde? Na tom parkovišti byla. Já jsem viděla. Je v tom kamení? Ne. Já si chci zažlutit oba dva jízdní pruhy. Ale až tady budou svodidla, to bude bolet, vole. Zase hranice? To není, člověče. Jo. To je nějaká, no. Tady to na levou boku. Nějaká pevnost, vole. Jíždíme. Ty vole, no tak brzdím. To nemůžu vybrat tohle, nemůžu. Počkej, já celu. Dobrý, já už jsem venku. Takže ty s tobou, já jsem byl za tebou. Co? Já jsem udělal daňový hard reset. No, já jsem podržel úzko, ten oválek dole a zapnutí. No tak to je špatně, úzko. Ne, já jsem to dělal na pusko to v pohodě naskočilo do toho rotu. Ale... Ono by to tam na ně stahoval, víš? Když si tam nestahl nějaký bazmek, který mu to zašifroval. Tak nic, kuci. Hele, ráno spoknu jsem teda jak na koní. Jdu? Jasně, dobrou. Ale mějte se, kuci, čau, dobrou. Koupak jsme tady ještě měli? Nevím. Jo, možná ďáblíka. Komína? Komína asi ne. Tady ty kameny kolem silnice dobrý. To je to, jo no. Dobře šplháme, ty vodo. No. To je jako dobrý kopeček. A tamhle je ta hlíněná cesta, ty ve, na kterou je zakázaný vjezd. Jo. Ale vede úplně celýma těma horama. Aha. Třeba jí pak odtajněj. Je takováhle i na severu týhletý mapy, Novýho Mexika. Ta není taky zakreslená v mapě. Ale může se po ní jezdit. To je jako achievement, že ji objevíš. Uh-huh.
No podívej se na ty panorama, ty, není to nádhera? No. Mám zrovna dvojku i tohle. Pak, že tahle ta mapa není pěkná, ty. To je prostě mazec, tohle. Jo, to jsou ty kochací parkoviště. To je prostě super, tě. Brzdi. Brzdi, brzdi, brzdi. Jdem na hamburger, vole. Dobrá. Tam ty. Ježíš, jak se tam říká, ty obytné. Karavany. No, karavany. Jo, tyhle ty. Ty kulatý takový. Donut. Dobrá donuta byla, dobrá. Tady v singlu, víš co, v singlu jsou tady kempingový vozy, osobáky, jo. Kamiony poskládaný, tanky jako trhovci, víš, suvenýry a takovýhle. Takže mu tě to dobře usekal, jo? No strašlivě, strašlivě, tyjo, to je... V singlu tam takhle nezajedeš, protože se tam nedostaneš. Mm-hmm. To parkoviště je obsazený. Jako mě se to opravdu, tady stojí paní, ty vole, čeká tady na autobus. To, no, těžko říct to. Jako mě se to fakt hrozně líbí, ten Nový Mexiko. Jo, v singlu to bude jaký sranda, že jezdí ti tady auta, že jo. Právě no, ty dopravní nehody jsou tady, že jo. Ale, jo, tyhle ty porouchaný autáky a všechno možný. Zasahujou tady, že jo, hasiči, policajti, sanitka. No a pak přijde Karel a řekne ti, to je odporná mapa, vole, já jí prolítnu. Víš co, co tady, to nemůžeš přece prolítnout, jakože. Já bych musel lítačkou, víš, jako, když se to bylo no, třeba. To je. No, mě se to taky líbí. Ale asi stejně nejhezčí ten Grand Canyon, že? No, je, ten je taky pěkný, no. To valí, co to valí? To už je na 60, 70 km.
Teď jsem super tyhle ty servisy. Je jenom takhle malinký, jo? No, jenom si takhle zajedeš a to je různý. Nechceš si koupit garáž? No mohl bych, no. Kde je sakra? Nevím, uděláme mapy. To je dobrý, chci si koupit. Tady ani není, vole. No tak vidíš. Tady ani není. To je dobrý, nechci si koupit garáž, kde je? Nevím. Tady ani není. To je voda, jo? Je? Tak já my jedeme furt do kopce, ty vole. Zpátky to musí být fičák. Karlsbad. Tady odbočuji doleva. Já si jedu dotankovat, tam cít sám, vole. Jsi tady byl? Asi jo. Já jo, jo, na tomhle profilu ne, ale... Jsem mohl jít jinudy, hej. Mám nějak vyčkovat. Tady někdo se jezdí v trávě. Někdo cizí. Je to do toho, do píšečáku nebo co to je? Do dolů? No, to je takový mini. Že ani nejedeš dolů. Já se chci podívat do nastavení. Asi hra.
Udělám si, mám něco odsaď rovnou. Zpátky do Bardstow. Ty jsi říkal, že máš co? Já mám, já jedu mezi, no pod Albuquerque jedu na to. Na to ABQ, na to letiště. Tak já mám Galup. Budíš. To je tamhle. To ABQ, to je taky jeden z achievementů, protože tam potom musíš nacouvat do letadla. Vyložit to v letadle. Takže ten mulťák není jako single. Kde tě mám? Stojím na těch křižovatce u té benzínky. Tam v rohu, jo? No. Že tam nic nevidím. Když jsi nakládal tam, co jsi vykládal? No. Ten bude? Ne. Jo, já tě vidím, jedeš. Už tě vidím. Jo, ty jsi pod tou značkou. Já jsem vlastně většinu těch kilometrů, co jsme jezdili, tak jsme najezdili v singlu, protože je to dáš si sem, je to hezčí, dáš si sem tahač, který si víš co, podstavíš podle svýho. Taky no. A jakoby si to víc užíváš, takhle. A my jsme s Chozem jezdili v singlu a takhle jako my jsme si povídali, že jo. Že to není prostě, že jedete za sebou a nemusíte na sebe čekat se zakázkama a takovýhle, ale jezdí si s každej s čím chce a prostě jenom kecáme. Že víš, co to bylo, vemeš zakázku 1000 mil, buf, mapa, přihodit 500 navíc, čup, jedeš, vyložíš, vemeš zase 1000, 500 nahoru, jedeš. Já jsem ráno vstál, přišel jsem k počítači v 7:30, Brazilci chtěli lehnout, že jo. Já jsem se podíval, nadělil mi, vole, za noc 10 000, vole, sedl jsem si, buch, nadělil jsem mu, dotáhl jsem ho, nadělil jsem mu 10 navrch, vole, druhý den znova, vole, takhle jsme prostě se honili každý den. Koze dorazil v 7:30, říká, kolik ztrácíme, já říkám, nadělili nám 10. A jeď jako celý firmě, no, tak zase jedeš a musíš za ten den najet 20, aby si je přejel. Pak když jsme měli to, tak se jelo, když měla drahá polovička raní, tak já jsem si k tomu sednul třeba v 5 ráno a ještě jsem se s Brazilcima potkával, že jsme se zdravili, když jsme byli na mulťáku. A jich jezdí kolik? Jezdilo? Tyve, jich je ve firmě 45. A vy jste je tahali dva, jo? My jsme tahali v 6 a pak jenom já a Chozena. Chozen měl najeto, já nevím, 250 nebo kolik, já asi 200 nebo kolik. Ty. To oni jezdili, ale oni taky nejezdili, oni to taky honili. Tu měli tam rekordmany samozřejmě. A jako se 4 klukama jako by jsme se předháněli na těch kilometrech. Uh-huh. Tím mám Brazilce.
No a ty taky jezdili takhle osekanýho Kenworta, když byli v tom, a jinak co jsme koukali, co posílali, my jsme si pak posílali fotky a tohle, tak oni jezdili ty nový Kenworty s maličkou kabinou a 750 koní motor. Mhm. Osekaný. Pak se chodze rozčiloval, že jsou to čtyři, bylo zasraný. Jo, on to študoval furt chodze na tom trackbooku. On byl třeba přihlášený ve hře 30 minut a napsal 1500 mil. Ten jeden týbe, to byl velký kouzelník, ten měl za 3 hodiny 7000 mil. Konec jsme stejně dostali. Tě ten český D-kapitán nám chvilku šlapal na paty, pak to po něm převzali Němci a pak se tam do toho vmísili ještě Američani jedni a nakonec jsme to uhájili teda, ale bylo to o prsa. A jak jste si posílali fotky? Na to, našli jsme si profily. On mi právě pak posílal ten mod toho Kenworta. Já tomu musím najít, musím říct Chozemu, kde to je. On má na boku napsáno Jose něco a má právě 750. A má o jednu nápravu míň, má jenom dvou nápravu, jo. Čtyři. UFO tady. Ne. Jo. Napravo. Tak jsme v rozvelu, ne? To byla taková placka jenom. To je jenom billboard. No. A tady je garáž. No. Jen kde? Někde vejš, no asi. Tady není, jdeme nahoru. Kde je garáž? Jaký? Je tady vůbec? Nevím, jdu se podívat. Dobrý. Boom. Tady není. Tady není. Je, vejš, hodně vejš. Jo, až tamhle. Je kousek rovně. No. To je jaký dělo, tyve, nebo co to je, vole. Kde tam byli? A ty, to jsou spíš ty. No, myslel jsem, že to není jakoby držák lano, víš? Jak se to může zabetonovaný, jako ten. Co by to drželo? No, nevím. Takže spíš to dělo, no, nebo co? Je proti ufonům. No. Baseballový hřiště. Já se aspoň napiju konečně.
pochopit, ano. Je to doma. Já, ale někdo mě píše na tom, na streamu. To je všechno? No. Co bys chtěl? Jedeme na druhou stranu. Dobrý. Tady u toho krávu máš placu. No, asi otočím. Jo, toho Alberta, ty to je plac, to jsou aspoň procento mapy, ty. To je fakt, no to už je jedno. Je obrovský, jo. Mě psal na streamu nějaký ten? Dekapr Murovej. Proč to je za mý? Já nevím. Umrlej kapr, nebo jak? Servus, víš kdo jsem? Slovensky. Jedině, že by to bylo třeba... Není to kurnocík. Buď. Filip. A... To bys měl vědět spíš ty, ale... Proč já? Tak vy jste spolu jezdili, ne? Byli v tom. Nebo ne? On nebyl v tom? PDčku. No. Já nevím. To je dobrý. Já jsem tam s nikým nekomunikoval. A proč jste tam šli teda? No, teď to asi nebude probírat. Tak jako víš co, my jsme... Normálně fungovali, ale... Tam potom, co jsme vyhráli pohár, tak... Už to bylo jakoby o něčem jiném. Tím to pro mě jakoby skončilo, jo? Koze udělal dedik na Arka. Šli jsme na Arka. A už to? Ja, no. A už to proto, roky, tak Máca si našel mladší přítelkyni, takže nechodil vůbec, že jo? Palo má miminko, nemá čas. A ty kluci, co tam přišli, tak s těma jsem měl dvakrát a to radši budu jezdit F1, než s nima, vole. Jako abych lítal po Evropě 160, ty vole, na to se můžu vykašlat, jo. No a tak jsme to prostě zabalili. To je zas tma. To je tma, že není vidět na špičku haubny. Bude lítat UFO? Teďka pod mě už uvidíme prd asi. A jinak jo? Ještě jsem... No já jsem ještě ani nenašel ty počmáraný kameny. Jo. A pokud by možná lítalo UFO, tak možná spíš v singu, že? No, to asi jo. Tady bude asi prd. Singlu, tyjo, to je vrtulník za vrtulníkem, tyve, furt něco a...
Tady se neděje vůbec nic, tady chcípka pr. Vole. Já jsem teda potom moc nějak nepochopil, proč si ti borci to zakládali tu firmu. Asi by, aby jenom teda, aby aspoň chvilku měli tu svou firmu. Hele, asi jo, jako nevím. Já jsem se potom nikdy nepátral, my jsme se domluvili, že do toho půjdeme s tím, že se prostě pokusíme získat ten pohár. Jo, tak s tím jsme do toho šli, to se nám povedlo a to bylo všechno. Ty vole, jsem si vypnul motor. Kdybych to tak jako viděl, když jdu někam do firmy, tak to, že jo, s nějakým dalším cílem. Víš co, když potom tak jako, že Máca se zamiloval, že jo, odstěhoval se z bytu vlastně od manželky. Až tak? No jasně, on má nějakou 18-letou nebo 19-letou přítelkyni. Mm-hmm. Bydlí s ní na ubytovně v jedné místnosti. Takže... No, takže je vlastně jakoby od toho odříznutý, že jo. Takže on nebyl měsíc minimálně na počítači. Já jsem se stěhoval, dělal jsem rekonstrukci bytu, to takže vím, od začátku prosince vlastně jsem taky vůbec nechodil. Celý měsíc vlastně jsem v prosinci vůbec nebyl. Palo, ten má to mimčo, ten má práce až nad hlavu. Takže jako... Prostě vítězstvím, nebo získáním toho poháru, to vlastně jako by skončilo, no. To bylo víceméně dobře naplánovaný. Tak já jsem to říkal, ale od začátku, že mě jde o ten pohár, nebo nám, že jo. My jsme prostě chtěli získat ten pohár, jenomže my jsme prostě tady u vás nedostali tu podporu. Já si myslím, vy jste do toho nikdo, vy jste do toho nikdo nešel. Ale já jsme začali jezdit ty ATS a no. Prostě nikdo z kluků se tady do toho nepřidal, že. Já právě si teď nechci kecat, ale moc si nevybavuju, že byste mluvili o tom, že byste chtěli nějaký pohár. No chtěli jsme. No, tak přece takhle to ztroskotalo už i tenkrát, že jo, když jsme ho získali, vlastně když tady byl ještě Michael. Jo. Tak nás taky jezdilo asi 6 jenom nebo kolik. No. Všichni jezdili radši ETSka. Nevím, no nechci kecat, moc si nevybavuju teď. A jako v každém případě to bůh, tak jako pohár jsme vyhráli, tím pro mě jakoby ta dovolená mimo Salitrans skončila a hotovo, že jo. Mně to akorát vyšlo, protože já jsem vlastně na začátku listopadu nějak jsem odešel, nebo jak to bylo, že jo. No. V listopadu jsme vyhráli ten pohár, prosinec jsem nejezdil a v lednu jsem se tam vrátil. No. Prosinec jsem se stěhoval, to se ještě dokončuje, že včera mi odlejvali ty prvé podlahy v ložnici, dělali nivelačku, takže mě to vyšlo přesně vyloženě, přesně jenom na ten jeden měsíc, co jsem schozem jezdil o ten pohár. Mm-hmm. A tady jsi měl teda 2 měsíce prázdný. A tady jsem měl vlastně 2 měsíce prázdnin. Jsem zpátky. A my jsme celou dobu vlastně s Jindrou si dopisovali a psali a vlastně jsme spolu mluvili. Já jsem jako říkal hned, že nemám, jako nevidím naší budoucnost, že zůstaneme v PD. Koze ten to neřešil, tomu je to šumák. Já jsem Chozemu řekl, já jdu ven
já odcházím z PDčka, jdu do sely Tranca, než jsem tomu to dořekl, vole, tak on byl zase venku ze všech skupin, vole, no. Mě pak Máca psal o přístupy do skupin, já říkám, jo, chuj, já jsem z těch skupin už vyskákal, ale zapomněl jsem, že já jsem je založil, že jo. Ty jsi jim zakládal skupiny? No mody, protože tam tohle to nikdo neřešil, že jo. Vidíš, že já do těch modů taky furt něco přidávám a do fotek, že jo, takže já jsem si tam založil skupinu na mody a dával jsem tam ty tahače, co jsem používal v těch ATSkách, víš. Uh-huh. No a ze skupiny jsem vyskočil a skupina byla Pavel, protože nikdo nemá práva, že jo. A když z toho vyskočíš, tak už se tam nemůžeš vrátit, že jo? No, to ne. I když jsi ji založil. Takže vlastně přišli o celou tu skupinu s Japonama, vole. No. A já jsem si tak nějak myslel, že už jste v čudu, no? Že byste se navraceli. Ne, já jsem Jindrovi psal, že vlastně tam jako je to mrtvý, že je to o tom, že tam si nemáš s kým popovídat na tom Discordu. Ne. Já si tam nebudu povídat s těma dvouma dětma, který odešli z BČ Trans a přišli. Já ani neznám, já jsem ani nevěděl, že tam někdo přišel, jo. Protože my jsme s Chozem si tam udělali svoji skupinu a byli jsme na tom Discordu jakoby zvlášť, jo. Pak tam chodili tyhle ty dva noví a jinak nikdo. No a ten, ne? Ježíš. Intel nechodil, vole. Intelovi Choze říkal 10x, aby šel jezdit ty ATS, vole, a ten hrál Arma, vole, a Dirt a tohle, a pak ti řekne, že na to nemá čas, tak ho Jose poslal do prdele, no a tím to bylo, že? Pak už nepřišel vůbec, vole. Méďu ten to samý, vole, ten se furt jenom vymlouval. Ale. Měl plnou hubu keců a pak se jenom vymlouval, vole, a najel ty, vole, já nevím, asi 16 000 km. Hlavně, že taky musel odcházet. No jako nechápu proč, vole. Tomu to Jose řekl, jako ty si odešel proč ze Sely Trans, vole. Aby si mě tady akorát nasíral, no, tak... Víš, že Choze nejde daleko pro slovo, že jo? Ten to řekne na plnou držku. No, jasně, co na srdci, to na jazyku. No, jasně, no. Ten je tam poslal vlastně do prdele všichni, včetně Máci. Protože my jsme tam jezdili jako pitomci a oni, vole, tam chodili jak do hudební školy, vole, rozumíš? No to jako nevím, proč ten Méďa jako končil, nebo šel. To je tak jako, že já mám takový pocit, že vždycky je to takový, někdo odchází a někdo se nechá stáhnout. No protože víš co, on byl na mě, na Chozeho a na Mácu nalepený na těch farmingách. Jo, buď kvůli hře tak si nějaké, myslím, jestli to nebylo ničemu. Kvůli tomu. No. Jako já jsem se ho na to ani neptal, já jsem najednou koukal jako, že Máca říkal, Méďa půjde s náma, nebo Méďa sem přijde taky. Jo, ale jako mě to bylo srdečně jedno, vole, protože Méďa je takovej, vole, jako na farmě, tohle mě nebaví, že jo. Pak ho nebavilo jezdit ani Amerikány, no tak. A Mácovi, já jsem to říkal, ale Máco, já jdu zpátky do Sely, protože jako tady cíp pes, tady není jako co dál, že jo. Tady to dál nikam nepůjde. Ty jsi v prdeli, ten je v prdeli, jsem tady já s Chozem, to si můžu založit, vole, já s Chozem svou firmu a bejt tam sami dva, je to úplně stejný. A nemusíte si nic vyčítat nikomu. No jasně, hele, tady je to letadlo, vidíš? Aha. A to když uvezeš tenhle ten náklad, tak musíš, to je ABQ a je tohleto, to je horní ABQ a tamto druhý je dolní ABQ.
a za to letadlo je právě ten Ačik. Takže tady mám tohle, třeba tu. Tak já jsem čím měl, že ten, a má to zrovna... Intel mě psal, jestli bychom si nezajeli. Hmm? To sedím po tom, co mi teďka říkáš. Tak víš co, jako on asi... Já jsem s těma klukama jel dvakrát. Vím, že jednou s náma Intel jel taky, jenomže Intel ten je furt vybouraný, že jo? No, a ještě furt laguje. Furt, to je stejný. Hmm. A oni na něj nepočkají, že jo? Oni lítají, vole, 160, rozsekají tu, portnou se do servisu, vole, opraví se, letějí zase jako hovada dál. Tak to mě nebaví. Hmm. No a Intel zřejmě ten jim nestíhá. Kurs lagama. Takže vlastně nemá s kým jezdit, že? Jedeme se mnou, nebo jak? Jo, klidně. Já nevím, kam to máš? Já jsem si vzal cokoliv, mě to bylo úplně jedno. Já to mám kam. Já to mám do Jumy. Já si to tady nechám klidně potom zaparkovaný. Jumy? Ty jdeš do Galupu. No. No, tak to hodíme do Galupu a... Kde je ta Juma? Juma je dole u toho, San Diego. Na druhé straně mapy. Juma. To hodíme sem do Jumy, do servisu si dám průjezd. Takže on ve finále dospěje na to, že on se tam bude nudit, že jo? Protože on nemá s kým jezdit. Média ten nechodí vůbec už. Oni měli kluci taky jakoby spoustu řečí, že nevememe Máru, vole, jo, nevememe tohodle, nevememe, teď tam je ta uječená. Oni tam mají tu? Rendulinku. Rendulinu. No jasně, že jo, já byl na mrtvici, vole, jsem ji slyšel v tom Discordu. A to taky byli řeči, že ji nevezmou, že jo, takže tam je. No a to, že tam je Mára, vlastně to jsem se dozvěděl od toho, od Indry. No, my jsme právě čuměli. Takže jako normálně v pohodě, prostě jsme se rozešli v klidu, bez problémů. A akorát, že to tam nefungovalo jakoby jako parta vůbec. To vypadalo akorát na tom začátku, víš. No, to jsou ty první vize, no, nějaký. No, jasně, tak jako my jsme s Mácou fungovali dobře, že jo, na farmingu, víš, že my jsme byli spolu denně na tom Discordu, že jo. No, no. A bavili jsme se a fakt jsme se kamarádili a fungovalo to. Tak jsem říkal, vole, tak ho zkusíme podpořit, jako... Dohodli jsme se na tom poháru, tak to riskneme, no. Tak jo, dobře, pohár vyšel a tím prostě to skončilo, že? Já jsem chtěl říct, že to, že ten Intel zrovna to vychytal, on mě psal, jestli si zajezdíme, já jsem zrovna končil. Říkám, bohužel musím končit. Víš, kudy mám jet? Jsi tady. To je prostřední. No. Ale... No, on tam jako určitě nemá s kým jet. Takže si to náhodou nedopadne výšek. Že se vrátí zpátky. No, možná. Jako možná jo, no. Když nemá s kým jezdit. Nevím. To je celkem živo. Hmm?
škoda, že je tma. Teď jsem si to myslel taky. Tolik nemůže tak kochat, va. Říkám, to je lepší to lítat v singlu. Zkrátit si v nastavení ty zakázky a lítat si po tom Mexiku. Postavit si nějaký libovej taháč. No, já jsem tam měl toho... Ježíš, co to bylo? 389, nebo jak to bylo? To Petr byl toho Vipera. No. No, ten funguje furt i na tu novou verzi. Ještě funguje? No jistě, že jo. No ty vole. Co myslíš, že ten čtyřnápravák, ty ostatní, to je všechno z něj postavený? To je ono. No jasně. Já jsem si říkal. To je všechno z toho Vipera, je na tom, je na workshopu. No. Mm-hmm. Takže si mám z workshopu tak aktualizovaný, takže frčí dál? No jasně, funguje dál, je tam na něj tisíce vole těch skinů. No. A je nějak vylepšený? Hele, já bych řekl, že je to furt to samý. Jo, jenom upravený, aby to fungovalo. Ale i tak je toho tam tolik, že no, ti musíš vrtět, aby si objevil všechny ty body, že jo? No, to já jsem ho tam měl vymazlený. No. Ještě mám někde video na tom. Pak jsme si hodně brali tuhle tu 900 z workshopu. Právě, že tam do ní byly jiný palubovky, že tam byly super ty palubní počítače. I s tím náměrem těch kilometrů a tempomatem a vším možným. To bylo zase oblíbený pro Chozeho, ten měl tuhle tu 900 s těma novýma polubovkama jinýma. Já jsem jezdil buď Vipera, nebo jsem jezdil tu K200, nebo FLBčko Freightlinera. Uh-huh. Ten je taky na workshopu, jo. Pak si tak užíváš, vole, no, v tom singlu, je to takový sprový. Já ne. Já se pak podívám do toho druhého profilu, co mám na ten single player. Jak se jmenuje ten mod na to okolí a na ty zvuky. Ale je to taky z toho workshopu. No. To právě poradil tenkrát nějaký klub, že fakt je to dobrý. Tak jsme to vyzkoušeli a hodně se to změnilo. Uh-huh. Synomé byl ve hře, tyhle, jo, zůstali jsme stát na dálnici. Vyskočili jsme ze hry. Aktivovali jsme si ten mod, vrátili jsme se zpátky a to je, jak když stojíš úplně někde jinde. Jiný povrch silnice, jiný okolí. V tom nastavení vlastně ne, v tom nastavení, když jsme lezli do... Nevím, když odevřeš hru, že, tak jsme lezli jakoby do hry a tam jsme přepisovali tu hustotu toho provozu, mm-hmm. ten trafik. Protože to bylo moc husté, tak jsme si jakoby ubírali. Já jsem si jednou vypínal na chvíli, když jsem jezdil piláky. No, já jsem si ho vypnul taky a už mě to zase nebavilo, tak jsem si tam dával, myslím, že 1.03 toho nastavení, že takovou jakoby ani málo, ani moc takový vychytat to mezi a mám za to, že na potřetí jsem to trefil, takový ten optimál.
Že bez té dopravy to bylo nudný. Parkuješ v servisu? Já jsem tady měl průjezdný bod, tak jsem si ho projel a jedu k tobě na ten hotel. Hotel? No, ty tam vedle sebe máš nějaký spací plac. Aha. To tam jedu odstavit. Tímhle. Tady to má. To je tady někde? To je vevnitř? No, právě koukám. Že to vevnitř je i zelený na té mapě. No jo. Já stojím na Ečku. Je to collision nebo není? Collision? Jo. To nechám u plotu. Já to nechám stát tady. Nice, tak já vypnu stream.